Tak přátelé, naprosto spontánně jsem se rozhodl, že se přihlásím na triatlon. Já sice jako sportuju už jako celkem dlouho, ale ne nějaký pekla, mám rodinku, takže toho prostoru na to není úplně tolik, takže to pro mě bude hodně za komfortní zónu, jsem na to moc zvědavej. A napadlo mě, že k tomu natočím nějakou svoji přípravu, respektive je to za 10 dní ode dneška, dneska je první můj nějaký jakože vědomý trénink k tomu, abych tam neudělal úplnou ostudu. A dneska začínám během na 5 kiláčků, to vidím, s tím, že každý kilák proložím nějakýma těch 15 až 20 klikama, tak, abych nabral i nějakou sílu, protože jako plavat umím, chodit a běhat taky, na kole taky umím, jenom když se to dá všechno jako dohromady, tak nevím, co to úplně udělá. Ten maraton je relativně jako mild, nejsou tam úplně jako brutální úseky dlouhý, ale stejně, když se takhle spojí, tak věřím tomu, že mi to dá opravdu hodně zabrat. A nemám nějakou ambici vyhrát nebo něco, mám jako ambici hlavně mít dobrý pocit ze svého výkonu. A co to přinese, se uvidí, nechci se na to vysrat. Takže, jak říkám, dneska začínám během a závod je za 10 dní ode dneška, takže dneska první den lesem, tak uvidíme, co to přinese, budu každý den teď monitorovat. I se přiznám, když nějaký den budu dělat hovno, ale budu se snažit každý den aspoň trošku něco udělat. Jo a nejsem zadechaný tím, že chodím hned, jako to nevím, co bych tam předvedl, ale že nahrávám teď po prvním kiláčku a v tu chvíli mě napadlo, že bych to mohl nějak jako zaznamenat, to, co se v mý tak nějak přípravě odehraje. Tak jo, takže tak. 3. klikovací zóna, jdu na to. Po každý té klikovací zóně se snažím hned vyběhnout, abych se tam hodinu nezbíral, ale fakt to bylo k něčemu z toho záběru rovnou na nohy. Mám úspěšně tak jsem ještě vzal venčit tuhle babičku, protože nevypadá, ale mimochodem dneska je 12 let, tak už úplně i na tyhle kratší vzdálenosti, co jsem dal dneska, ji už nemůžu. Tak já už mám už jsem v pracovním procesu a výběh nebyl vůbec jako špatný, docela slušný tempo a pro mě je hlavně důležitý nějaká ta konzistentnost, abych neměl třeba každý kilometr jako horší a měl jsem tam i v průběhu i třeba jako ten 3. kilometr lepší než ten druhý a tak. Takže, ale určitě to chci ještě jako zlepšit, tak uvidíme, co přinesou další trenéry. Tak máme další den. Dneska se mi ukrutně nechtělo, protože jsem kvůli práci šel pozdě spát, ale nechtěl jsem se nechat odradit a šel jsem do toho. Dneska to vidím na 6 kiláčků, teď mám kiláček za sebou zase na zahřátí, uvidím, jestli to pak ještě protáhnu a budu to prokládat tentokrát dřepama. 25 dřepů každý kilák s tím, že nedělám nějaký vražedný tempo, snažím se dělat fakt poctivý, soustředit se na kvalitu, trošičku jako, ne úplně jako lážo plážo, ale nějak jako to nehrotím, hlavně abych dělal jako poctivý dřepy. Tak uvidíme, co to dneska přinese. A ještě teda takovýhle nádherný pohledy tady mám. Úplně miluju běh lesem a tohle, to je neskutečný zdroj. Tak ať vidíš, že nekecám. Jak si tady s tebou dám pár dřepů. Zase platí, hned po dřepech vybíhám, aby nebyla prodleva. A trošičku jsem si to stížil. Nohám to teď vůbec nechutná, ale nevadí. Mám úspěšně ještě klasicky venčím tady a tempíčko podobný jak včera, jenom trošku mi to tam skákalo mezi těma kilákama, ale já jsem dneska tam dával jako i převýšení, tak se není čemu divit. Každopádně jsem třeba rád, že ten první kilometr je stejný jako poslední, což mi přijde super, co jsem říkal včera, nějaká ta konzistentnost toho výkonu, takže super. Tak, máme další den a dneska udělám kočkopsa. Což znamená, že tam narvu dřepy i kliky do každého kilometru. Vidím to tak 25 dřepů a 15 až 20 kliků. Uvidím, jak to bude vzdálenost, tak nějak podobná jako předchozí dny. Uvidím docela, jsem tam jako rozprší vždycky. Tak uvidíme, jak to bude. Takhle už víš, jak to je? Tak jenom zase důkaz místo slibu. A stejně tak klik.
Ježíš, hned. Jsem se tam trošku rozvášnil, ale dneska mi to fakt vůbec nechutnalo, bylo to náročné ještě tím, že do toho pršelo, tak ten terén v lese nebyl ideální, měl jsem boty úplně durch. A co mi teda chutnalo, bylo snídaně potom, protože jsem měl obrovský hlad a měl jsem královskou snídani. Každopádně tempíčko není vůbec špatný, jenom ten konec těch kilometrů tam je trošku vyšší, ale není to jenom kvůli tomu, že jsem nemohl, ale že by se mi nedařilo vypnout, tak pršelo jako hodinky na tu klikovací, dřepovací fázi, no, takže... Tak máme 6:30 ráno, tak trošku budu šeptat, abych nezbudil rodinku. Budu si teď dávat nějaký workout podle téhle aplikace a tohle cvičení. S tím, že si tam ještě přidám nějaké svoje věci. Já mám dneska celodenní turnaj, tak stejně budu celý den něco jakoby dělat, ale řekl jsem si, že se ještě trošku jako takhle přidám, takže... Já jsem si to... Tady dělám, že jo? Tak pojďte na bouři nějakou, vole, a do toho párkrát. To byla slabá bouře. Dej mi tam dramatickou hudbu. Včera na tom hrál vodní pólo a jako dost dobře plave. A hrozně mě tam vypsychoval, že ačkoliv je to nějakých 600 metrů ten plavecký úsek, takže se z toho poseru a úplně mi rozhodil mindset, že se byl prostě úplně jako s tím ready, že jako to bude náročný, ale že to prostě zvládnu a on tam do mě začal šít, že se z toho poseru a že se jako jsem nebyl 2 roky plavat, nebo tak nějak, takže prostě jako hustý. A je to hustý, jak ta hlava hned začala pracovat a úplně mě to jako rozhodilo, že právě teď sedím na lavičce u rybníka a den na to jsem si hned jel zaplavat, přijel jsem sem na kole, nějakých 6 km na kole a pak pojedu zpátky náročnější cestou jako hodně do kopců, aby mi to zase jako nechutnalo. Takže let's do this a potřebuju trošku potrénovat to plavčo, že mě fakt mě slušně vypsychoval, tak jo, no, tak jdu na to a dám vědět. Jo, a kdyby náhodou vás zajímalo, co je tohleto, tak jsou to nosky, přímo se to takhle jmenuje, myslím, že i ten e-shop se tak jmenuje, když tak vám hodím link do komentářů nebo do popisku a je to super věc, roztáhne vám to nos a pokud při sportu jste schopný trošku dechat nosem, tak vám to neskutečně pomůže a fakt boží, já když jsem to vzal poprvé, tak jsem vůbec jako nechápal, co to dělá, takže fakt, jestli vás to zaujalo, tak rozhodně zkuste. Ale nebudu kecat, kámo, ještě opravdu jsem úplně vypnutý, já teď vždycky prostě chodil plavat, jakože jsem fakt chodil často plavat, ale prsa. Že jsem klidně schopný hodinu v kuse plavat prsa, ale kraul jsem vždycky dával totálně doplňkově a teď jsem si to dal nějakých 700 metrů kraula, jako samozřejmě s nějakýma pauzama, nedal bych to na jeden záběr. A mám úplně totálně odpálený ruce, když jsem udělal asi 200 kliků. A je to hustý. Takže trošku asi měním svůj gameplan, který byl jít se aspoň 2krát před závodem zaplavat a jako musím ještě tam jako toho dát víc, protože dneska máme vlastně neděli a za celý týden to je, tak je fakt potřeba, abych to plavání ještě jako by dal, abych se tam fakt jako neutopil. Takže jako rád bych šel minimálně jako 3x, 4x si zaplavat ještě před závodem, tak nevím, jestli to zvládnu, ale pokusím se o to, no. Tak jdeme dál. Tak dneska jsem měl stejnou ambici jako včera, jet na kole a tam se vykoupat u rybníka a akorát celý odpoledne pršelo. Navíc jsem ještě uspával dneska dcerku, takže teď v tuhle chvíli je po 9. hodině, 9:45 a hecnul jsem to, šel jsem si zaběhat, bylo to hodně jako náročný se sebrat a jít a teď jsem se rozhodl, úplně jako crazy náročný se nápad, běžím kolem rybníka a napadlo mě, že si tam prostě dám pár set metrů, to zkusím a uvidíme, jak to dopadne. Párkrát jsem tady kolem šel, nikdy mě to nenapadlo. Nevím, jak moc je to velká jakoby žumpa, ale budu doufat, že to bude v cajku a jdu na to, no, takže freestyle trošku dneska.
Přátelé, tak se to stalo. Dal jsem si teď 400 metrů tady v lesním nějakým rybníčku, bude pomalu 10. A naprosto úžasný. Nejdřív jsem z toho měl tak jako blbej pocit, jako co mě v té vodě čeká, že jo, takhle na hranici tmy. A nakonec mám hrozně dobrý pocit. Nade mnou lítali volavky, netopíři. Fakt boží, jsem za to rád, že jsem to takhle udělal. A teď jsem doplaval, jdu se rychle oblíct, abych neprochladnul a běžím domů. Ještě nějaký 4 kiláčky mě čekají. Čau. Tak, dneska jsem se rozhodl, že to udělám stejně jako v neděli a jedu na kole tady k místnímu rybníku. Dal jsem se tentokrát delší, ještě tady blbý úsek, tady musím zastavit. Dal jsem si tentokrát delší cestu, nevím kolik to přesně bude a trošku jsem do toho šlápnul, jak uvidíme. A dojedu, zastavím na kola a hned jdu do vody a zase to vidím na nějakých 500-600 metrů, uvidíme. A pak chci zase hned vylít z vody a co nejrychlejš na kolo, abych si to fakt zkusil. I takovou mini simulaci toho triatlonu. Dnešek mi moc chutnat nebude. Dneska jsem si to udělal docela náročný. Jedu teďko na kole na workoutových hřiště, kde na mě už čeká trenér, budu tam hoďku makat s trenérem a pak samozřejmě na kole i domů. A mám jako ambici ještě po tréninku si zajet, zaplavat do rybníku. Uvidím za prvý s časem, jak mi to vyjde a za druhý i se silama. Takže ale moc se na to jako těším, tak doufám, že se trošku jako zničím, protože dneska už máme středu a v sobotu už je závod, takže pak už zase čtvrtek, pátek se nechci úplně jako odpálit, abych měl energii na sobotu a už spíš tak nějak jako rozumně. Tak jsem nekecal a fakt jsem si šel zaplavat, dělal jsem si teďko kiláček ve vodě a střídal jsem kraula z prsava, abych si vyzkoušel ty časy, že jsem si to i měřil důkladněji a zajímavé je, že na začátku jsem dělal mnohem rychlejší kraul a na konci toho, když jsem se blížil k tomu kilometru, tak zase prsano, takže reálně uvažuji, že to do toho závodu nějak jako nakombím a udělám z takového kočkopsa, uvidím, co z toho vznikne. Tak to každopádně mám dobrý pocit, že jsem si teď jako zaplaval takhle jako delší vzdálenost. Máme den před závodem, trošku jsem se probudil s nervozitou a každopádně jsem se rozhodl, že si kolo dám do toho areálu přes noc, protože ten areál je nějakých 8-9 od nás a já jsem si říkal, že to asi není úplně ještě ideální, abych si ráno dal 9 kiláků jako navíc. Takže si tam teď jedu a asi si tam oblídnu i tu trasu, že podle mapy už ji jakoby vím, jak vede, takže si to tam možná jednou zkusím cvičně projet. A udělal jsem si teď teda krásný ránko, že jsem si přivstal a jedu tady lesem na kole, ještě je krásně, takže úplně boží ráno, boží zdroj. Jsem na místě konání, tamhle jsem si připoutal kolo, přes noc ráno si ho vyzvednu, je to tu moc hezký.
Je tady takovýhle jako jezírko a dokonce jsem si i při příjezdu teď podle té mapy našel tu cestu, která vlastně jako povede takhle tamhle zadem tím lesem. Je tam jako pár převýšení, jeden takový nepříjemný kopeček a jsem si to zkusil teď zajet tak jakoby tak na půl plynu, že jsem nechtěl úplně to a se jako dneska přepínat, když je to zítra a docela jakoby fajn, jako mám z toho celkem dobrý pocit a ačkoliv jsem dost jako nervózní, protože jak jsem říkal, jsem se nikdy tak vlastně nepřihlásil na nějaký takovýhle závod, ačkoliv jako už celkem dlouho sportuju, tak se na to moc těším i s nějakou nervozitou, tak uvidíme, co přinese zítřek. Každopádně jsem si sem dojel a teď zpátky si dám ještě takový poloklus domů. Tak jsem z místa konání úspěšně doběh domů. Trošku jsem to tam napálil, dal jsem si 2,5 kiláčku jako docela ostrý a běžel jsem a říkal jsem si, ty vole, já zítra chcípnu, že jsem ujel 10 kiláků na kole a pak jsem běžel jako nějakých 2,5 kilometru a už jsem to tak strašně cítil ty nohy a pocitově jsem běžel tak za 6 minut na kilák a najednou mi to píplo jako kilometr na hodinkách a běžel jsem jako pod 5 minut. A čas pod 5 minut při běhu je pro mě vždycky totálně jako svátek, že se mi to moc často jako nepovede. A jako mám z toho strašně jako vlastně dobrý pocit a úplně mě to i jako nakoplo, že se na ten zítřek jako fakt těším. Mám z toho obrovský respekt, ale moc se na to těším. Jediný že se teď řeší, že tam je špatná kvalita vody, že jsou tam jako sinice, tak se nevědí, jestli bude plavání, že možná bude jenom jakoby duatlon, což je, mám pocit, běh, kolo. Ale doufám, že tam bude to plavčo, když už jsem tomu něco jako pověnoval i tomu plavání. Když se toho plavání bojím jakoby nejvíc, tak to beru jako nějakou výzvu. Takže zítra je to tady. Nahodil jsem závodnický mood. Máme den závodu a jsem docela nervózní, ale těším se. Dobře, takže se vlastně ani nemám na co vymluvit. Chtěl jsem poměrně brzo spát a ráno jsem fakt cítil, že jsem se jako dobře vyspal, což je jako super, že jsem se tomu chtěl aspoň ty věci, co můžu ovlivnit, trošku jako podřídit. A když jsem se loučil ráno s rodinkou, tak dcerka mi říká, přeju ti, ať vyhraješ. Tak jsem říkal, tuhle ambici, lásko, nemám, mám ambici zaběhnout takový čas, abych byl spokojený se svým výkonem, což je pro mě vlastně v celém tom závodu nejdůležitější a i jsem se snažil teď nastavit si v hlavě, aby mě nějak třeba nestresovalo, když mě budou lidi předjíždět nebo přeplavávat či cokoliv, tak abych se fakt soustředil jenom na sebe a vůbec se tam nepouštěl pak do té hlavy nějakou slabost nebo něco. Takže s tím do toho rozhodně jdu, dal jsem si nějaký čas, nebudu ho teď říkat, za který bych to chtěl dát, tak uvidím, jestli se mi to povede. Dcerka mi ráno tady nakreslila 2 panáčky, kdybych měl těžkou chvíli, abych se na to podíval. Já jsem takový, že mám rád takovýhle talismany a tak. Lezou z kola, můžou se rovnou odebrat na tu běžeckou část a okolo se vůbec nemusí starat, aby se do něho nějakým způsobem nezamotali, aby o něho nějakým způsobem nezakopli, aby všechno bylo v pohodě. Určitě zase přihlášených víc, tak dostaneme informace po jakým... Tak tamhle to je asi, takhle, tamhle kolem bojky, druhý a zpátky. Na první pohled mi to přišlo strašně daleko, teď když tu stojím trošku díl, tak už mi to přijde lepší, no. Uvidíme. Voda nic moc, co ti budu, hlavně se nenalokat. Za 10 minut je závod, jsem nervózní jak prase, ale jo, všechno jsem si připravil, tak nějak jsem to tady okoukal, potkal jsem tu ještě svého trenéra, který mi dal nějaký užitečný rady, tak za chvíli jdeme na to. Mám po 100% hodinky ve vodě, tak nevím, ale určitě do hodiny, takže spokojenost, jenom ještě nevím jakoby čas, ale jsem spokojený. Tak kámoši, mám to za sebou, jsem spokojený, dal jsem si
limit na hodinu 5 minut, že budu fakt spokojený. Já nevím, jsem to jako říkal už na začátku, ale tohle byl jakoby mild maraton ve smyslu, bylo to 400 metrů plavání, 12 kilometrů kolo a 4 kilometry běh, což se může zdát jako krátké vzdálenosti, ale ono, když to dá všechno dohromady, tak fakt to úplně nechutná a ve smyslu ještě, že jsem fakt trénoval těch 10 dní před, tak jsem jako bylo to prostě náročný. Každopádně k věci mám čas 57 minut, ještě to pozdílím a vlastně mám ze všeho fakt dobrý pocit vesměs. Plavání bylo nad očekávání, že jsem plaval i relativně jakoby v přední skupince v nějakém čase do 10 minut, pozdílím to tady. Kolo bylo teda zoufalý, to, ačkoliv jsem si na plavání udělal dobrý čas, tak kolo bylo fakt zoufalý, to mě všichni jako předjížděli, ale já jsem si před závodem nastavil, že se tím nenechám prostě otřást to, když mě někdo předjede. Takže kolo jsem pak byl rád, že mám za sebou a vlastně přišel běh a ten byl úplně jako skvělej jako pro to, co jsem si já jakoby nastavil. A tam jsem běžel za nějakých 4,50 na kilometr a jakože jsem i hromadu lidí jako předbíhal a celkově jsem skončil 35. Takže z nějakých 180 účastníků jsem fakt jako spokojený na to, že prostě jaký byly okolnosti, tak z toho mám hlavně fakt jako dobrý pocit a jsem strašně rád, že jsem se pro to odhodlal. Takže moc díky, jestli jste se dokoukali až sem a mějte krásný den. Tak, jelikož jak jsem říkal, nemám nosič, tak mě ještě po závodě čeká jako cesta domů. A takhle se jedu kolem rybníka a ještě jsem tady takový jako zamyšlení k tomu, co jsem tady vlastně absolvoval. Vůbec to nechci nějak jako přeceňovat, jsem si vědom toho, že se běhají daleko náročnější triatlony a celkové závody. Tady spíš de facto můj nějaký úhel pohledu, který by vás třeba mohl nějakým způsobem motivovat, že jsem se přihlásil vlastně na závod, který vůbec jsem nikdy neskoušel. Jsem tam jedu na kole, jsem tam si jdu zaběhat, ale vůbec jako jsem neměl představu, jaký to bude, že to takhle jako všechno zkombinuje, že jsem říkal, že jsem neplaval nevím kolik let. A jenom takový jako zamyšlení, asi jsme to všichni tohle slyšeli, hrozně se mi k tomu líbí to, cesta je cíl. Protože opravdu to, co jsem pro to trošku jako podřídil a tu přípravu a vlastně vůbec to nejlepší celý na tom bylo nějaký ten můj mindset k té cestě k tomu závodu a ve finále ten závod byl vlastně už jenom takovej jakoby třešnička na dortu, ale daleko delší je nějaká ta příprava a ten čas, když se k tomu nějak jako upneš, takže co pro to uděláš, pro nějaký ten svůj cíl, jedno jestli je to závod nebo jakýkoliv tvůj nějaký bod, za kterým míříš a zkusit si užít i tu cestu, nejenom ten cíl, to doběhnutí do cílové rovinky, ale opravdu i tu cestu k tomu, protože bez té cesty a bez těch pádů se nemůžeš posouvat, takže že jsem chtěl moc poděkovat, jestli jste to dokoukali až sem a budu nesmírně vděčný, když mi dáte odběr a budete se dívat i případně na mý další videa. Měj se krásně. Čau.